povídání s mojí partnerkou Pavlínou Matějkou si určitě poslechněte. Pavlínu mám moc ráda proto, jak analyticky, úplně jinak než já přemýšlí a vidí etický síťový marketing z té roviny toho rozumu a těch argumentů. Když jsem jí před 2 lety potkala a oslovila, aby se stala mojí partnerkou, byla velice skeptická. Byla skeptická také proto, že už byla součástí nějaké síťové firmy a už měla zkušenosti, které ji úplně neoslovily, možná spíš odradily. Ale něco uvnitř jí říkalo, ať to ještě naposledy prozkoumá a dá síťovému marketingu šanci. A tak to udělala. A i díky tomu, že tomu dala tu šanci, jí to přineslo opravdu mnoho. Co jí to všechno dalo, se právě v našem rozhovoru dozvíte. A pokud se vám rozhovor líbí, pošlete ho svým přátelům. Myslete také na toho, kdo vám to poslal, který vás má určitě moc rád, a napište mu. A co vám to dalo? Napište mě to taky do komentáře, dejte mě odběr, pokud jste ještě nedali, dejte like videu. A pokud se vám video líbí a chcete ho ohodnotit i finančně, můžete tady na QR kódu. Přeju příjemný poslech. Milí posluchači, vítejte u dalšího dílu podcastu Přesahy. Mým dalším hostem je Pavlína Matějka. Ahoj Pavli. Ahoj. Já tě tady moc vítám. My jsme teďka spolu na naší takový pracovně přátelský procházce na Loboš. Jsme teprve na úpatí Loboše. A tak jenom abyste věděli, kde jsme, když tady takhle sedíme, nevím jak... A už toho máme dost, jsme úplně zlitý. Aha, tady krásně. Jo. A i co bych vám řekla o Pavlíně? A Pavlína mi tak do života připlula a zrovna ve vlaku jsem ti říkala, že seš pro mě jeden z nejvíce inteligentních lidí, kterýho já znám. A moc se mně líbí, jak dokážeš vybarvit síťový marketing Greenways v těch jeho správných barvách. Myslím si, že to je fakt velký dar a že tě moc potřebujeme. Takže jsem ráda, že se tady teďka nad tím zamýšlíme. A já jdu rovnou na věc. Pavli, jaký je pro tebe největší přesah Greenways? Jo. Hele, asi, když jsem o tom přemýšlela, jako co mi to vlastně dává nejvíc, tak jsem paradoxně přišla na něco, na co mě vůbec na začátku nenapadlo první. A to je právě rozvoj, osobnostní rozvoj. Protože když jsem vstupovala, tak jsem jako čekala, že mi to dá tu komunitu, peníze, nějaký smysl. A vlastně mě překvapilo, tadyhle to jsem prostě jako nečekala. I když jako jsem o tom slyšela, tak jsem si to jako nějak, nedoteklo to prostě ke mně, tady ta informace, že by to jako bylo fakt nějak relevantní, že by se to mohlo stát i mně a tak. Takže jsem byla velmi překvapená, že to podnikání je úžasný osobnostní rozvoj jako v praxi. Hodně zrychlený vlastně, protože mě tady to vždycky hrozně zajímalo. Chodila jsem na různý, rozvojové kurzy a semináře a prostě četla jsem různé knihy a takovéhle věci. A nikdy mě to neposunulo do takovéhle míry, jako ty vlastně poslední 2 roky tady s tebou a v Greenways, protože jako to podnikání, a teď nemyslím jenom jako s tím marketing, i když jako ten asi mnohem víc než klasický podnikání, si myslím. Ale jde o to, že prostě v podnikání, jak si člověk stoupne víc sám za sebe, nikdy ho do ničeho jako nenutí, tak přichází na různé věci o sobě, na svý hodně jako stinný stránky, ale i ty dobrý právě a snaží se vlastně obojí jako nějak zušlechtivě pracovat na tom. A musím říct, že tady to vlastně dalo mnohem víc, než prostě cokoliv dalšího. A ještě teda ve spojení s tancem, musím říct, protože jsem taky jako začala i tancovat, což si myslím ale, že s tím souvisí, jo? Protože právě díky Greenways jsem začala i tancovat, protože Greenways mě dalo jako zdraví a energii vlastně na tohleto, že jsem najednou jako měla tu kapacitu dělat cokoliv jako dalšího, než být jako jenom urvaná matka, vykojená. Takže jsem vlastně začala tancovat a
tady to jako taky právě člověka zvedne jako energii, že endorfiny a tak dále, ale a ve spojení s těmi zelenými potravinama, tak to prostě úplně úžasně funguje. A ve spojení právě s tím marketingem, tak to vlastně najednou funguje úplně celý v tom, že dělám něco, co mi dává smysl, dělám to eticky, dělám to tak, že si prostě zatím stojím a můžu se zatím jako fakt pevně stát po všech stránkách. A zároveň mě to jako obrovsky rozvíjí a vidím, že to jako pomáhá i lidem kolem mě. Děkuju. Ty jsi tady nakousla obrovskou, širokou škálu těch témat toho seberozvoje. A já jsem ráda, že to zmiňuješ, protože lidi si to často s tím vůbec nespojí. A mají pocit, že to je práce, a možná dřina, že jim to určitě nepůjde, že si tím marketing je těžký, že nikdo v něm nemůže být úspěšný. A pak vlastně zjišťujeme, jak neuvěřitelným způsobem se rozvíjíme na té cestě. Ty jsi mluvila o tom, že zelené potraviny ti daly tu energii k tomu, aby si mohla tančit. Což je vlastně krásná životní, si myslím, alegorie, nebo paralela, co se tomu říká. A když jsem tady s tou intelektuálkou, tak aby řekla správný cizí slovo. A to je samozřejmě sranda, jo. Myslím si, že to je hodně důležité. Já se omlouvám, že se tady furt takhle hladím nohy, ale mě se dají mouchy. Jsme spocený, je to trochu otravný. Na mě taky, takže úplně v pohodě. A že jsi toho už vyzkoušela dost. A že jsi nečekala, že ti to přinese za ty 2 roky, což mě jako lichotí, že říkáš se mnou a v Greenways. A myslím si, že tím si pojmenovala i to, čím je ten síťový marketing, tak možná jedinečný a unikátní, že to není o tom, že my děláme něco, ale my to hlavně děláme s někým. A my to děláme v nějaký partě, my to děláme s tím naším poradcem. A já jsem za to moc ráda, že spolu jdeme. Já jsem tě za ty 2 roky jsem tě mohla vám jako vás chci upozornit, jo, že pokud se vydáte na cestu etického síťového marketingu, tak se prostě, ať to budete chtít nebo ne, stane, že váš poradce vám prostě vidí až do krku, a i když to nechcete. A ono je to ohromně ozdravný, si myslím. I díky tomu, že to prostředí v Greenways, my aspoň se o to snažíme, myslím, že docela úspěšně, že ho tvoříme laskavý. Takže tam potom my se můžeme skutečně podívat na ty svoje, jak jsi zmínila, stinné stránky, i na ty světlé stránky a nějakým způsobem smysluplně kultivovat a asi posouvat do nějakých možná poloh, které jsou víc efektivní. A já jsem, Pavli, hrozně zvědavá, jestli budeš chtít tady, a když nebudeš, tak je to OK, jo. Ale jestli tady s našimi posluchačemi budeš chtít sdílet nějakou tu stinnou stránku, kterou jsi objevila a která ti pomáhá vlastně Greenways nějak kultivovat líp. Určitě. Jo, jako já jsem vlastně do sebe zjistila, že jsem poměrně velký egoista. A že fakt i pro mě jako těžký se vidět dál než na špičku svého nosu, jako přiznejme si to, jo. Že jsem fakt hodně vnímala ten svět přes ten filtr toho osobního hrdiny, že jo. Ale uvědomuji si, že prostě každý jsme sám sobě hrdinou ve svém životě, jo? Jakože úplně stejně vlastně to mají ostatní lidi, prostě taky jsou v té své hlavě a já jsem pro ně jako nějaká vedlejší postava a mě to ne občas, jo? Občas jsem nějaký objekt, který míjí, jo? A tohle je vlastně hrozně těžký si pro mě připustit, ale jako fakt to prožít, víš? Jakože nejenom jako si to uvědomit přes ten neokortex, ale jako přes fakt to jako prožít jako tu zkušenost, no. A učí mě to teda fakt velký laskavosti. Jednak k sobě, protože jako ono není jako jednoduchý se postavit a jako podívat se do tváře jako tady těm svým pravdám o sobě. Jakože já nechci být samozřejmě taková, že jo. Nechtěla jsem nikdy takhle působit. Ale prostě to taky je. Je to prostě věc, na kterou se snažím teď pracovat hodně a snažím se být ta laskavá nejen k sobě, ale k ostatním právě, no. A učí mě to fakt víc se vciťovat do těch lidí, víc se zajímat a opravdu poslouchat jejich příběhy. Jako já jsem si myslela, že jsem dobrý posluchač. Ale
je fakt, že prostě Greenways mě učí jako jít ještě do hloubky a jako ještě přemýšlet vlastně, co ještě zatím, než co mě jako ten člověk jenom jako říká na oko, tak prostě si fakt jako představit a prožít ten jeho život, No, co vlastně teď klíště, aktuálně to řeší. no, jo. Ježi, děkuju. A, takže asi tady to jako je nejvíc, co jsem o sobě zjistila jako takovýho, jako jedna z těch jako blbých věcí, no. Mhm. Ale jako je tam spoustu samozřejmě toho dalšího, jo, jakože včetně, já nevím, plánování, nějakých, dělám všechno na poslední chvíli, jo, to prostě a takovéhle věci. A to se s tím učím teď posledně pracovat. Je právě skvělý, že máme i ten joy management, že máme prostě nějakou, mě docela pomáhá fakt i ta struktura, jo, že kdybych do toho byla právě hozená sama, což se mi stalo právě v těch jiných síťových marketinzích, jak si nakousla, protože já jsem už prošla vlastně 2 sítě marketinga předtím. A tam to prostě fungovalo tak, jako že jsem se zaregistrovala a pak se jako děj vůle boží, no, pak se jako zkusit to nějak. A nebo to bylo jako tady ten jeden extrém a v tom druhém extrémě bylo zase jako, že to bylo fakt silně neetický. Hrali jsme si na lékaře, jakože to bylo vyloženě jakoby obelhávání toho zákazníka. I když to nebylo jako jasně řečený, tak to prostě z toho vyplývalo, takže to etický absolutně nebylo. A dělali jsme různě jako psí kusy a bylo to fakt jako nepříjemný mě, takže jsem v tom jako fakt dlouho nevydržela, protože já nechci jako takhle žít a nechtěla bych žít takhle sama se sebou, kdybych takovýhle věci dělala a ještě se na tom jako nějak vydělávala třeba. To se zabrousila do hodně taky hlubokého tématu. Já se vrátím ještě k tým stránkám. A mně přijde fakt pěkný, jak se pojmenovala. Já jsem totiž došla k závěru k tomu, že ono většinou věci, kterými považujeme na sobě jakoby za negativní, tak oni nejsou negativní, oni jsou jenom extremizovaný naše dary třeba. Jo, v nějaký prostě poloze, která úplně nám neslouží. Takže vnímám, že v Greenways, moje zkušenost osobně je taková, že v Greenways máme takový prostředí, že se daří optimalizovat trošku ty dary. A ty věci, které jako extrémně možná nějakým způsobem vyčnívají, možná až moc. Že protože on ten dar může být úplně stejně prokletím, pokud je vlastně ve špatné poloze. Takže já bych tady teda vyzdvihla ty tvoje pozitivní stránky. Vlastně mně přijde, že ty všechny vlastně v Greenways nás fascinuješ tím tvým právě tahem na branku. Jo, tím vlastně, tím, že a to je to tvoje, víš to, prostě taková ta síla, jo, takový to sebevědomí bych to nazvala. Jo, že prostě ty víš, že to dokážeš. Ty nemáš pochybnosti. Jo? Nebo v té správné poloze určitě je nemáš. Takže to mně přijde fascinující. My jsme prostě, já jsem hrozně ráda, že jsi v naší síti a že se můžeme takhle všichni tebou inspirovat, protože to je opravdu jako hodně unikátní vlastně dár. I když chápu, že ti stojí v cestě, když si nevidíš na špičku svého nosu, tak to samozřejmě jako je blbý a jsem hrozně ráda, že ti může být průvodcem a občas ti jako trošku upozornit. Hele, jako jsme tady, vy taky. Já jestli můžu, Pavli, tak tady to právě jenom chci říct, že jsem to tak neměla od začátku vůbec. Vy to už se vlastně nakousla předtím, že se vlastně spousta lidí, když jakoby vstupuje, tak se prostě bojí, jestli vůbec jako uspěje, jestli to je pro ně. Jo, já jsem to měla úplně stejně, protože já když jsem jako vstupovala, tak jsem to měla jako, že OK, dám tomu ještě šanci, protože tohle mi dává smysl. Jako dá mi smysl ty produkty, dává mi smysl lidi, protože to bylo, v Greenways to bylo prostě jiný, jo, úplně jako jiný vesmír. Protože ono fakt jsem zjistila, že síťový marketing je jako úžasný nějaký jako struktura, ale každá firma to uchopuje úplně jinak a po svém. A je to úplně jako jiný vesmíry, vůbec to nedá srovnávat jako mezi sebou, jo. Takže jako lidi, co říkají, že nemají rádi síťový marketing, tak jako vlastně vůbec netuší, jako o čem konkrétně mluví, jo, protože každá firma to fakt dělá úplně jinak.
A je to fakt, jenom ten sítě marketing je prostě nějaký konstrukt, jako nějaká struktura, jiná prostě forma marketingu, než na kterou jsme zvyklí, ale jako je velmi funkční. A naopak je ještě může být funkčnější a víc lidská a laskavá, než prostě klasický marketing, jo. No ale právě jsem chtěla říct, že když jsem vstupovala, tak jsem si fakt nevěřila, protože už jsem měla ty zkušenosti, že jo, kdy jsem jako neuspěla. Takže jsem se jako říkala, že OK, tak fakt jenom to jako zkusím, ale zase jsem jako byla k sobě aspoň jako taková pravdivá v tom, že jsem si řekla, že dobře, tak když to teda zkusím, tak to znamená, ale že fakt to zkusím opravdu. Jakože ne, jakože se zaregistruju a pak jako teď jako teda nechám, ať teda se něco stane, jo. Ale že prostě fakt tomu dám tu energii, ten svůj čas, že si to prostě nastuduju, že budu dělat ty kroky s tebou, že se budu snažit aspoň v rámci svých možností se nechat vést, což bylo pro mě velmi těžký. A že tomu dám prostě 3 měsíce. Jo, a že když to prostě, že OK, pak se opravdu můžu jako nějak zhodnotit, jestli to teda jako je cesta, kterou chci jít, jestli mi to nějak jako dává smysl a funguje a tak. No a musím říct, že teda jako vlastně mnohem dřív, než za 3 měsíce jsem zjistila, jako, že to je dobrá cesta. Už jenom prostě proto, že jsem to jako víc pochopila. No, právě tím, že jsem se vrhla do toho studování a já jsem jako takovej typ, který si fakt rád věci dostuduje jako do hloubky. Takže jsem si jako fakt přečetla tu učebnici MLM, ale nejen to, já jsem si jako četla i nějaký prostě další věci o sítě marketingu, i právě jak to funguje právě najednou různě, jaký je vlastně ten celý koncept toho sítě marketingu, což nepřináší a může odnášet a takovéhle věci. A samozřejmě o těch zelených potravinách, což jako mě vlastně i nadchlo, že fakt je to něco konečně, co mi dává smysl, jo, tou jednoduchostí a funkčností. A i jsem už jako sama na sobě začala pociťovat ty první účinky, což jako taky je důležitý, že jo, protože nemůžu chodit, i když jako se skvělým jako obchodním modelem s něčím, co mi prostě nedává smysl. No, takže to bylo jakoby všechno najednou, ale nejvíc mě fakt nadchl právě ta vize toho Václava, což je zakladatel Greenways, s čím to založil, jo, že ono fakt, jak se říká, ryba smrdí od hlavy. A jako tady to funguje asi jako tisícinásobně, jako v sítě marketingu, protože fakt je hrozně důležitý, jako s čím ten zakladatel to jako zakládá. S jakýma myšlenkama, jaký jsou jeho osobní hodnoty, jaký je vůbec jako člověk, protože tohle to všechno jako promítá do celé ty struktury. Protože sítě marketing je o duplikovatelnosti a duplikování. Takže právě jsem zjistila, že vlastně hrozně moc ladím s tím Václavem. Prostě s čím on to založil, jaký on je člověk, co vlastně i dělá potom teď s těma penězma. On už je jako velmi bohatý muž a líbí se mi, kam ty peníze investuje, kam to směřuje, kam prostě směřuje svoji energii. A to je prostě najednou jako člověk, který ho chci následovat. Jo? Protože mi to dává smysl, protože je to prostě člověk, který je následování hodný opravdu pro mě. No, takže jenom právě jsem chtěla říct, že to nebylo hned, že to nebylo jako, že jsem prostě přišla a jako všechno to dokážu a puste mě k tomu. Ale že jsem si fakt tomu taky hledala cestu. A pak už přišlo to, všechno to dokážu a puste mě k tomu. A pak to postupně přišlo jako tady to. Ale to je taky jako, že tím, že jsem právě pochopila i ten vnitřní proces, že je hrozně důležitý si nestát v cestě, protože my opravdu jsme úžasné bytosti, které opravdu můžou dokázat, co si zamanou a můžou si stanovit obrovský cíle. Ale prostě tím, jak jsme vychovávaný rodičema, společností, školou, tak jsme zvyklí prostě o sobě pochybovat, srovnat se s ostatníma, nepracovat na našich darách, ale právě zaměřovat se na to, co neumíme, že jo, protože to je vlastně to špatně, co dostáváme jako vidět. Protože nikoho vlastně nezajímá, co umíš ve škole, ale co neumíš. A tadyhle ten model prostě se potom propisuje jako o tom, jak o sobě smýšlíme a tak. A já jsem vlastně zjistila, že vlastně hrozně důležitá součást úspěchu je právě ten mindset. A o tom jsem se taky právě začala jako víc studovat a i z jiných zdrojů než jako z Greenways, ale musím teda říct, že stejně upřímně jako nejlepší zdroje, co jsem objevila, jsou prostě pořád ty z Greenways, protože to právě píšou ty lidi, kteří jsou mi blízký, kteří jako to dělají fakt eticky, lidsky, s tím dobrým srdcem, jo, že nechtějí jako uspět, jako prostě mít ten jako status a být bohatý a prostě dávat to na odiv, ale prostě chtějí dělat s těma penězma něco smysluplného taky. Mm-hmm. Jo, a to je úplně najednou jako jiný příběh a jiný úhel pohledu. Mm-hmm. Moc děkuju.
To si určitě už odpověděla na nějaký otázky, které budou během našeho výletu ještě nadcházet, ale to vůbec nevadí, ono se to pěkně poskládá. Moc ti děkuju za všechny tyhle vhledy. Já tady nemám poznámky, většinou si píšu takhle při další promluvě, ale to vůbec nevadí, já řeknu, co mě jelo. Mně se moc líbilo, že ty si řekla, že v Greenways ty můžeš jako se sebou bejt, když tohle děláš. Že jinde to takhle nebylo. To si myslím, to jsem jako upřímně vděčná, že tohle to nás spojuje. Jo, že jedu tu cestu 9 let a ty moje motivace se různě jako mění, ale to, že je mi se sebou dobře, když to dělám. Protože mám pocit, že tohleto máme podobný, že máme v sobě určitý jako morální, to nechci říct jako, že víc morální než někdo jiný, jo, ale tím, že jsme dostali ten asi možná i dar toho pochopení, toho síťového marketingu, že víme, co to je, tak my prostě nemůžeme to neříct. My nemůžeme to nenést dál, protože by to bylo jako vlastně hrozně nefér. A navíc tady se potkává to, tady se potkává to, že z toho benefitují všichni. Jo, mně přijde, že to hodně často třeba okolí může nějakým způsobem být trnem v oku, že my jako bohatneme, že ten Václav, o kterém jsem mluvila, že je bohatý. No ne, bohatý, protože on sdílí to, co by nemohl nezdílet. Nemohl by spát, kdyby to nezdílel. A on je takhle za to odměněn, protože, to si řekla moc hezky, nebo my jsme za to taky odděleni podle toho, jaký díl práce vlastně odvedeme, tak modelem, který je netradiční. Trošku ještě pořád v dnešní době, což si myslím, že je škoda, že bych si přála, aby byl mnohem více tradiční a mnohem více známý, mnohem více, proto taky tady s tebou dělám ten rozhovor. Protože už tady z tvojí strany padlo spoustu právě zkušeností a vhledů člověka, který už to jako fakt zkoumal, studoval a došel k tomuhle, jo, že tady nestojíš, jo, já jsem tě představila jako člověka, co puste mě k tomu a já to udělám, což prostě ty taková seš. A zároveň jsem ráda, že se shodila do té lidské polohy, že i ty jsi měla ty pochybnosti, nebo že pořád máme, i já je mám, ty máš, jako patří to v té cestě. A že to je úplně v pořádku a že právě to je možná i ten seberozvoj toho, že my si můžeme stanovit ty vize a ty cíle, ale pak vlastně starý, otřepaný, cesta je cíl, prostě. Ale je to tak? Že opravdu na té cestě my rosteme, aby jsme vlastně dorostli vůbec do těch našich jako vizí, protože my dvě jakoby nemáme problemaci velký vize, že jo. A s tou velkou vizí se pak určitě přichází ty uvědomění o sobě, že možná třeba ještě nejsem připravena na to, abych, že potřebuji ještě jít tu cestu, dělat ty kroky, a abych zodpovědně mohla vlastně nést, aby byla duplikovatelná, že jo. To si řekla moc hezky a jsem ráda, že jsi zmínila Václava Radhouskýho a mluvila si o tom, to vlastně ty si tu podstatu tam vystihla toho, že síťový marketing je o tom, že my duplikujeme, my posíláme dál, co nám funguje a co vidíme, že ostatním funguje a posíláme to takovým způsobem, aby ostatní to mohli zase zduplikovat. Ty mi tam něco kouslo. Tak Pavli, ten seberozvoj, o kterém jsme se bavili, mohla bys to ve svém předchozím povolání docílit? Dosáhnout? No, jako asi ne, protože jednak už se to jako stalo, absolvovala jsem nějaké předchozí povolání a rozhodně to nějak jako zvlášť neposunulo. A hlavně já si myslím, že i vlastně i předtím, jak jsem dělala třeba Dulu, jo, tak Dula už je takový vlastně trochu podnikání. Tak stejně jsem tam ještě neměla jako ten mindset podnikatelský, to bylo jako ještě úplně něco jiného. Ono jako myslím, že fakt ten seberozvoj fakt dělá to jiné myšlení, jo. Že
jako zaměstnanec je to takový, jako že taková příjemná jistota, prostě posloucháš, chodíš někam, máš tam jasný jako rozvrh, řídí to někdo jiný, víš, co máš dělat, jasně. Jo, je tam prostě nějaký jasný systém, je to takový jakoby zaprděný, příjemný teplíčko. Sice se nikam moc neposuneš, ale jako je ti tam příjemně, jako jo, příjemně se tam stagnuješ. A to podnikání je vlastně úplně něco jiného, jako tam člověk přebírá fakt za sebe opravdu zodpovědnost, jo, za to, co dělá, za všechny svoje kroky, nikdo ho do ničeho nehoní, netlačí, je to úplně čistě svobodný, takže prostě nemusíš dělat vůbec nic. A zároveň tam prostě všechno vidět v tom. No a zároveň při tom podnikání právě jako vyvstanou úplně logicky a myslím, že úplně každému právě nějaký ty jeho limity, prostě nějaký ty jeho přesvědčení, traumátka nějaký, jo, tam na všechno vlastně narazíš v tom procesu toho, kdy se snažíš vlastně opravdu přejít z toho mindsetu, který nám nastavila společnost, škola, že dobře, škola prostě vychovává lidi k poslušnosti a k tomu být zaměstnancem, jo, na to jsme prostě i rodina, jo, že tam vlastně všechno, vlastně celý předchozí život směruje tak k tomu, aby jsme byli dobrý zaměstnanci. A najednou se jako učíš úplně něco jiného a spoléhat na sebe, takže určitě ne, no. Já když je tak poslouchám, tak se mě honí taková možná poradcovsky vtíravá otázka. Nemyslíš si, Pavli, že tam má roli v tom ten poradce právě? Jakože právě já to v tom vidím, já když tě tak poslouchám a ty vlastně říkáš podnikání obecně a my se tady bavíme o síťovém marketingu Greenways. A že v tom síťovém marketingu Greenways my máme to privilegium, tu devizu, že my máme toho našeho poradce, který si nás vybral a kterýho jsme si vybrali my. A ten člověk tam s náma je a máš sice pravdu v tom, že nemusíme nic. A možná právě v tom je celkově asi pro mnoho lidí Achillova pata v tom podnikání, že nemusíš nic a že všechno je vlastně na tobě. To asi dost těžký. A já jsem hrozně ráda, že já mám léňu ve svém podnikání v Greenways, protože sama jsem o tom úplně přesvědčená, že já bych se že jsem se ocitla, někdy to jde bez ní v pohodě a z některých míst bych se bez ní prostě asi nikdy nepohnula. No určitě. Jo, jako vlastně nějak neodporuje, jenom právě díky tomu je to vlastně mnohem jako pro nás jednodušší, protože kdyby jsme přesně do toho byli hozený bez nikoho, tak většina lidí prostě nebude plavat, protože prostě je to příliš nový, příliš děsivý, příliš jako všechno. A jako jo, vlastně ten Greenways je úžasný v tomhletom, že tam máš člověka, na kterého se prostě můžeš obrátit, máš tam vlastně docela jasný ty kroky, je tam ten duplikovatelný systém, jo, že nemusíš vlastně nic vymýšlet, jako v klasickém podnikání. Takže jo, jako, že je to vlastně pro nás snazší díky tomu. A díky tomu je vlastně jednodušší i jako přejít z toho zaměstnaneckého módu do toho podnikatelského, protože tam opravdu máš se o koho opřít. A ne o koho, nejen o koho, ale i o to něco, o ten systém celý. Takže jo, je to jako vlastně, jako podnikání je to vlastně velmi takový jako friendly. User-friendly podnikání. User-friendly podnikání, přesně, jo, ano. Jakože já vlastně jako sice jsem duší podnikatelka, já jsem vlastně vždycky jako hledala nějaké příležitosti, dejme tomu, ale zároveň právě tím, jak jsem byla vychovávána tím systémem, tak já bych jako fakt sama to nezvládla, opravdu ne, no. Nebo už jsem to i zkoušela, že jo, a prostě jako nemám tam to, bohužel. Tak silnou do sebe disciplínu, to se prebuduju, jo, to se učím všechno v průběhu. A právě v tom Greenways mě pomohlo to, že přesně jsem tam měla tebe a měla jsem celý ten systém, takže jsem jako nějak nemusela tápat a nemusela zkoušet jako věci, které nefungujou a projít jako vyhoření od začátku a takovýhle věcma. Takže je to jako fakt mnohem snazší, no. Ale já mluvím, fakt, když jsi říkala, že já mluvím hodně obecně o tom podnikání, což je pravda, protože fakt tam vnímám, že ten mindset je právě jako ten obrovský rozdíl, který potom dělá i ten seberozvoj. A tady to jakoby fakt tímhletím si prochází všichni podnikatelé, si myslím.
ale my to máme právě mnohem jednodušší v tomhletom, že fakt na to nejsme sami. Jo, mám chuť jako říct nějaký hodně hluboký věci, víš, jakože my jsme se právě bavili, teďka jsme na Lavoši, jsme tady nahoře, za náma bouří bouřka, pod náma je dálnice, takže možná ty auta slyšíte. Seděli jsme teďka ani nemůžu říct na limonádě, protože jsme byli na sodovce. Ano. A bylo to super. A Pavlína mimochodem si moc chválila, že už si nemusí dávat sladký pití, když takhle někde je, tak to je taková vsuvka. A bavili jsme se o tom, jaký máme vliv, nebo jako ne vliv, ale jaký máme pole rozhodování ve skutečnosti v tom našem životě, jako really, jo? Jako když se zamyslíš nad tím, kolik věcí tě obklopuje a co tě všechno ovlivňuje, kde skutečně jako je to ta svoboda toho rozhodování. A úplně jsme si jako nebyli jistí pravdě, že tam nějaká je, ale to určitě je zase na jiný filozofování, ale proč tohle říkám je, že tam možná ty si úplně vlastně odhalila jako ten samotný klíč toho, proč ten síťový marketing tak dobře funguje a proč je to tak příjemný prostředí pro ten náš seberozvoj. Protože my tam máme ty lidi, my nejsme na to sami, my se opíráme o našeho poradce, ano, může nás někdy srát, a my se opíráme o poradce našich poradců, kteří nás taky samozřejmě můžou někdy srát, ale i to je vlastně krásný, když máme prostředí, kde je to přijato. A opíráme se o naše zelený sourozence v uvozovkách, lidi v týmu nebo ve vedlejších týmech. A opíráme se vlastně o celou tu firmu, která nám takhle na zlatém podnose nese právě to, co jsi říkala, jo, že v podnikání si musíš vlastně udělat ten produkt, celý systém. Potřebuješ fakt pokus omyl, že jo, určitě kdo podnikáte nebo jste to zkoušeli, moc dobře víte, o čem tady, já to jakoby znám jenom hypoteticky, protože já jsem rovnou šla do Greenways a nejspíš bych nepodnikala, kdyby nebylo Greenways, protože nejsem ten typ. A mě moc baví dělat ta práce, myslím, že to máme podobný, ale vlastně ty věci kolem toho, asi bychom to možná zvládli, ale hodně by nám to vzalo času. Jo, a sil. A tady vlastně máme to už daný, hotový a jenom v úvozovkách vlastně to děláme. Jo. Což o tom jsme se bavili, jaký výzvy samozřejmě to taky má, že tam objevujeme ty naše všechny stránky, které třeba bychom původně neradi věděli, že máme, ale pak jsme vlastně rádi, že to víme. A právě i tam je super při tom objevování, protože to objevování může být dost děsivý, takže tam přesně pořád nejsi na tom sama. Že můžeš to sdílet s lidma, kteří vlastně žijou a procházejí tím podobným, nebo už tím prošli. A celkově vlastně mě tam fascinuje na tom, že tam není konkurenční boj. Víš, jakože vlastně i v podnikání je vlastně velký konkurenční boj, jako mezi ostatními podnikatelemi. I když se jako snaží podporovat, tak pořád, ale tam prostě tady to je, jo? A tady mně to přijde, to mě vlastně fascinovalo na začátku, jakože fakt si ty lidi navzájem přejou úspěch, i když jsou úplně z jiných sítí, prostě nemají absolutně nějaký žádný jako podíl na tvém úspěchu, tak prostě ti jsou schopný a ochotný vlastně předat to jejich know-how a sdílet a prostě fakt tě jako upřímně ti přejou ten úspěch, jo. Ale opravdu upřímně, mě to překvapuje, že to není jako jenom jako taková ta maska, jakože aby jsme se všichni měli dobře, ale je to tak, když jiný člověk mluví o zelených potravinách, a nejsem to já, nebo není to Pavlína z mojí sítě, ale je to někdo z jiné sítě, no tak to je úplně boží, protože zvyšuje to povědomí a to je, o co nám jde, aby se vědělo o zelených potravinách, co dokážou, jak můžou člověku zjednodušit život, a kolik problémů plošně dokážou pokrýt a aby se vědělo o síťovém marketingu, co nám může do života přinést a jaký životní styl můžeme mít. A když o tom mluví ostatní lidi, tak je to jenom super. Přesně. Tady jsem tam zase broučka. Tak jsme se vykoupali. Ani jsme se nemuseli koupat, koupe nás to samo. Pavli, v čem je pro tebe etický síťový marketing Greenways jedinečný?
Aha, tak těch věcí asi bude hodně, protože jak jsem právě narazila na to, tak ty firmy se od sebe fakt hodně lišej. A co já vnímám jako hodně silně, je právě asi ta etika. Etika práce, že tam je jako fakt úplně jasný standard, který právě nastavil už ten Václav a prostě přesto nejde vlak. A je to něco právě, v čem se mi jako dobře žije, protože ta etika se netýká vlastně jenom té práce, ono to je prostě etika obecně všeho, jo. To znamená, že ten sítí marketing umožňuje dát i tu cenu toho produktu vlastně hodně nízko, což jako spoustu firm nevyužívá vůbec, jo, že vlastně rvou ty peníze právě těm lidem, co to dělají, co to propagujou a díky tomu vlastně jsou ty produkty dražší v jiných sítí marketingzích, jsem fakt jako zjistila. A tady ten Václav šel vlastně jako paradoxně jako jinou cestou. Asi jako pro nás, jako vlastně pro obchodníky je to jako méně výhodný. Já vím, že třeba jiný sítě marketing, že bych tam vydělala mnohem víc peněz. Že bych tam měla jako odměny nějaký a hmotný statky, že jo, a auta a prostě dovolený a takovéhle věci. Ale mně vlastně je sympatický, že tady na to se nehraje a že je tam ta etika i směrem k tomu zákazníkovi. Jo, že prostě se opravdu nemám pocit, že by jsem na někom vydělávala a obohacovala se. Je to prostě fakt jenom čistě za tu službu. Jo. A že opravdu ty peníze se využívají jako velmi moudře, jo? Že opravdu ta cena těch výrobků je úplně nejnižší, jak to jde. To je právě super, proto vlastně díky tomu já s tím můžu přijít jako k rodině nebo k nejlepším přátelům a nemám jako výčitky, že prostě mají jako nějakou horší cenu, protože já vlastně úplně to samý, já to kupuju za úplně stejnou cenu. Jo, takže je to vlastně nastavené tak, aby to bylo dostupné pro lidi, protože ono fakt, to, co děláme, je velká služba lidem. Ten sítě marketing Greenways je fakt jako postavený na tady těch základech, že chceme pomáhat, že my chceme opravdu zlepšovat svět. My nechceme vydělávat, jako, jo, ale chceme opravdu zlepšovat ten svět. Kša, dobře. No, takže tohle je první věc, ta etika. Další věc je asi i Můžu, Pavli, jenom takový zamyšlení nebo můžeš. pozastavení se nad tím, jak jsi říkala, že ta cena vlastně je nejníž, co jde. A já se stejně pořád setkávám s tím dost tou domněnkou u lidí, že zelený potraviny Greenways jsou drahý, protože síť. No. Což je prostě hrozně vlastně vtipný. Protože mně přijde, že, nebo jako mně to přijde pochopitelný, protože když někomu nabídnou zelený potraviny Greenways, tak člověk začne většinou googlit a vyskočí tam na něj 200 korun za produkt a pak se řekne, ježišmarja, tadyhle ta Pavla mě nabízí tohle, jako hrozně drahý a vlastně si nespočítá cenu na gram, takže to prosím vás pro všechny naše posluchače, když to teda řešíte, že máte pocit, že nevěříte jakoby nám, co říkáme, což je pochopitelný a v pořádku, tak fakt uchopte kalkulačky a pak si spočítejte cenu na gram těch produktů a dejte si pozor, když počítáte ječmen. Takže počítáte ječmenou šťávu a ne ječmený sušený list, protože to je... No a to vůbec do toho nepočítám tu kvalitu, která je úplně, ale úplně někde jinde. A to si právě spousta lidí neuvědomuje, že jako fakt ta kvalita je klíčová v tom, aby ti to fungovalo, aby to prostě mělo tady ty vlastně účinky, o kterých se mluví ve společnosti se zelenýma potravinama ve spojitosti. Tak prostě potřebuješ mít velmi kvalitní produkt. A na trhu jako můžeš koupit jako samozřejmě spoustu věcí, ale prostě ti to neudělá to, co vlastně chceš, že jo? Co od toho očekáváš. To jsem ráda, že jsi tu kvalitu taky zmínila. Ono, Greenways vlastně si i měří všechny ty obsahy těch svých zelených potravin. Já si myslím, že hezky je to i těch jiných právě zelených potravin, které jsou na trhu a hezky je to ilustrovatelný tím obsahem toho chlorofilu. Takže vlastně z toho vychází, že vy si většinou za stejné peníze, jako je jiný produkt, kupujete produkt Greenways
v kvalitě Green Waste ale. To znamená, že třeba o 60% víc, teď jsem si vymyslela číslo, jo? Ale o mnoho procent víc chlorofilu a tudíž i všech těch dalších živin. Takže vy to vlastně máte, jakoby máme to opravdu, já to nerada jako říkám, že to je levný, protože rozumím člověku, ale který máme. přijde s tou námitkou, ale v podstatě máme. A ještě vlastně k tomu máte v té ceně tu službu, která je, my moc dobře víme, co to děláme, jak a mimochodem je. v tom je i ta etika další, jakože přesně jak jsi říkala, že Green Waste opravdu se stará o to, aby ten produkt byl opravdu hodně kvalitní a i když jako nemusí, tak do toho fakt dává hodně velký peníze za tu kontrolu a další výzkum, který by jako nemusel vůbec, ani podle legislativy, ani podle nikoho jiného, ani podle těch nejpřísnějších certifikátů, ale se to prostě dělá. Protože přesně jako ta etika je prostoupená jako celou tou firmou, jo, od začátku do konce. A právě se mi líbí, že to je fakt jako na všech směrech, jako takže k zákazníkům, firma jako taková, k zaměstnancům, k obchodním partnerům a jako v tomhle to mi je fakt dobře, jo, v tomhle prostředí, kde jako vím, že se tam můžu jako cítit fakt dobře a bezpečně a vlastně to fakt souzní s mýma hodnotama. Jo. No a potom teda ještě jsem chtěla říct další věci. Já se to jenom přehazuju, protože mi bolí ruka. No a další věc je teda, že tam je ta velká podpora těch lidí a ta komunita. Vlastně ta komunita je vůbec obecně lidi v Green Waste jsou prostě trochu jiný, protože to právě přitahuje tady ty typy, pro kterých je ta etika důležitá, pro který je důležitá právě třeba ta jednoduchost, přírodní produkty. Jsou to prostě lidi, kteří třeba mě jsou fakt velmi blízký, takže se fakt tady cítím velmi dobře. A plus tady je teda velká podpora poradce, což jsem taky v jiných sítích marketingských fakt nezažila, že když opravdu ten člověk se nechá vést, tak to může být jako velmi jednoduchá cesta pro něj, protože fakt ten poradce jakoby ví, co dělá, ví, kam jde, ví, kam směřujou a jako pomůže fakt na začátku obrovsky. Jo, jako fakt musím říct, že bez poradce bych rozhodně tady nebyla. No. Beze mě! Ano, bez tebe bych tady nebyla. Já si moc vybavuju naše společné začátky a jak to bylo o tvojí odvaze a mojí trpělivosti. Aby jsme společně vykročili, aby si zvládla ty kroky, aby si překonala ten strach. A jsem moc ráda, že jsme to společně zvládli a že teďka můžeš to zase nabídnout, poslat dál dalším lidem. Jo a ještě bych teda chtěla říct, tady ono to souvisí teda s tou etikou té práce. A to je jako transparentnost, že to jsem taky vlastně nezažila a je to fakt velký nešvar obecně firem, co fungují v síti marketingu, že jak je prostě kolem toho už jako takovej ten oblak, kdy prostě to lidi vnímají většinou jako negativně, protože s tím mají blbý zkušenosti, což je úplně oprávněný, protože fakt ta etika práce není moc dobrá u většině firem, jo, takže tam fakt jsou neetické praktiky a vůbec jako se nedívím, že ty lidi prostě nad tím brblají. Takže vlastně díky tomu spoustu firem je velmi netransparentních, jo? Že prostě vůbec o tom jako nemluví, nezmiňují, že to je s tím marketing, to je prostě prostý slovo, že jo? A obecně je to jako špatně vnímaný, ten síťový marketing. No a my se vlastně tady snažíme to změnit, protože na síti marketingu není vůbec nic špatně, on je úplně úžasně geniálně nastavený model, který, když se uchopí dobře, což právě tady si myslím, že Václav to uchopil úplně perfektně a fakt mi to vyhovuje, tady to pojetí, tak může jako velmi dobře sloužit nejen jako společnosti, ale jako obecně i v rozvoji jako nějaký společnosti, protože ono to fakt z lidí vytahuje ty nejlepší lidské stránky. Jo, že právě přesně jak to po tobě chce tu etiku a pravdivost a hrdost a přímočarost, takže to je i vlastně k sobě. Jo, takže to fakt opravdu to podle mě může měnit svět k pozitivnímu. A já vím, že tady to zní jako hrozně velkolepě, ale fakt si myslím, že to ten potenciál opravdu má. Vidím ho v něm. A jenom je právě fakt škoda, že prostě v těch jiných firmách
to prostě funguje bohužel jinak. Jo? A právě jsem se tam setkala s velkou netransparentností právě směrem k zákazníkům, jako i o těch produktech vlastně, že jako že kolikrát fakt vyloženě lhali o tom, jo? Že fakt jsem třeba zjistila, že třeba fakt ty produkty nejsou přírodní, i když jako se tak prezentujou. Mm-hmm. A obecně jako netransparentnost jako i ve vztazích a v nějakým, v tom poradenství například, jo. No prostě fakt jsem se setkala jako s hodně nekalýma praktikama. Mm-hmm. Právě tím, že jsem byla uvnitř těch firm a viděla jsem to, tak taky jsem proto rychle zdrhla. A tady právě zjišťuju, že přesně to není jako obecně nešvarsití marketingu, ale že to je prostě, že opravdu každá firma to může uchopit jinak. Mm-hmm. Stejně jako každá firma, která funguje normálním marketingem, je jiná. Jo, to prostě taky nemůžu říct, jako že marketing nefunguje. Mě to napadlo takové přirovnání, i když jsem mluvila v předchozích částech o tom, že někdo říká, že nemá rád síťový marketing, tak mě k tomu napadlo, že to stejně by se mohl říct jako nemám rád zmrzlinu. Jo, přesně. Prostě nemám rád jahodovou, čokoládovou, malinou, teď to je každá úplně jako jiná zmrzlina. Šmoulovou, prostě nevím. Jo. Hele, ještě mě napadlo, než se tě zeptám na poslední otázku. Kdyby si měla ve 2, ve 3 větách říct, proč je teda ten síťový marketing tak skvělej? Člověku, který vůbec jako neví. Jak bys mu to vysvětlila, co bys mu řekla? Stručně. Ty jo. No, asi bych řekla, že je to právě skvělá cesta k sobě, že je to cesta, která tě naučí velký etice, velký lidskosti, protože s tím marketing je vlastně velmi pro lidský podnikání, jo? Protože místo, aby ta firma dávala ty peníze do nějaké externí reklamy, do nějakých obchodáků, který prostě budou objíždět ty řetězce a tak dále, tak ona je prostě dává zpátky lidem, jako zákazníkům. A umožňuje vlastně těm svým zákazníkům být i obchodními partnery a vydělávat si. A je to vlastně jako velmi lidský přístup, jo. A díky tomu právě i přesně se umožňuje ta jako nižší cena a tak dále, jako když ta firma takhle uchopí. A řekla bych, že je to právě teda úžasný v tom, že je to sice podnikání, ale je to asi nejdostupnější a nejjednodušší forma podnikání vůbec, protože to vlastně může zvládnout opravdu každý. Jo, že vlastně nepotřebuješ mít jako vystudovaný spoustu věcí a tak dále, že tam prostě fakt je systém, který je duplikovatelný. A může ho duplikovat jako fakt skoro každý, kdo prostě bude mít tu motivaci a bude mu to dávat smysl, tak se to prostě může naučit. Mm-hmm. Takže je to vlastně jakoby podnikání pro lidi, takový. Jo, že opravdu, jak jsme říkali na začátku, je to prostě user-friendly. Mm-hmm. A můžeš vlastně jakoby tady v tom podnikání dosáhnout jako ohromujících výsledků, ale taky nemusíš, můžeš si prostě jenom vydělat, 15 000, a což je úplně boží a uleví ti to prostě při nějakým inflaci a rozpočtu a při mateřský, ale můžeš taky tady udělat obrovský jako peníze, že tady vlastně není strop, ten si vlastně jako nastavíš sama, kolik chceš a budeš vydělávat. A zároveň nemůžeš být úspěšná, aniž bys první dovedla k úspěchu ty další lidi, což je další jako vlastně obrovsky etická věc, jo, když si nad tím zamyslíš, že tady je to opravdu fakt první o té pomoci, první zákazníkům, potom jako svým obchodním partnerům a potom teda OK, můžu být úspěšná já. Dík moc. Mám úplně husinu. Nevím, jestli tím, že je zima, protože jsme zmokli. Je zima. A děkuju moc. Kdyby si člověku, který váhá, protože tohle video je dost možný, že dostal někdo od svého kamaráda, který ho má rád a přeje si s ním kráčet tady tou cestou. A teďka vy se na nás díváte a váháte a já tady poprosím Pavlínu, ať vám něco vzkáže. Hele,
jakože váhání je úplně normální a je to v pořádku a je to prostě, máme to úplně všichni, jo, protože jakmile se máme pustit do nějaké nové věci, tak náš mozek nám řekne, hele, to je dost pro mě nekomfortní, pojďme to nedělat. Ale zároveň prostě, když to neskusíš, tak prostě nemáš ani šanci cokoliv změnit. Takže doporučuji udělat to, co jsem udělala já, to znamená, že si prostě říct, že to třeba, dejme tomu na 3 měsíce vyzkouším, ale jako fakt vyzkouším, to znamená, že prostě budu dělat ty kroky, nastuduju si to, budu to poctivě jíst a po těch 3 měsících si to vyhodnotím. A to mně přijde, že ti dá nějakou relevantní zkušenost a opravdu jakoby pohled do té firmy, to znamená, že nemusíš to hodnotit jenom tady tím, jakoby rozhodovat se, aniž bys vlastně věděla pořádně, o čem se rozhoduješ, protože když do toho nevstoupíš, tak prostě nevidíš, jak to prostě přesně funguje. No, takže doporučuji prostě do toho jít na ty 3 měsíce a pak si to opravdu jakoby poctivě k sobě vyhodnotit. Mhm. Děkuji moc, Pavli, za rozhovor, děkuji ti moc za super výlet. Jo, taky díky. My ještě nejsme u konce, už se k němu chýlíme. A sloučíme se s vámi. Děkujeme vám moc za pozornost. Pošlete to přátelům, dejte nám like, napište tam komentář. Já vím, že se vám to líbí, tak to nám to dejte vědět. Ať nám to udělá radost a ať máme motivaci zase něco natočit. A samozřejmě je tam i QR kód, takže můžete poslat nějaký peníze, když budete chtít. A budeme se těšit zase příště. Tak ahoj.